Takže ahoj, já vás vítám u tohohle videa. Tohle video bude věci, co jsem dostala na Velikonoce. Jinak přicházím o hlas, takže kdyby tam měla nějaký špatný hlas, tak se vám za to omlouvám. Ale nemůžu za to. Takže začnu věcma od dědy. Takže tahle úplně úžasná Blight. Teda tenhle stojánek. No a tenhle brýle, který jsme teďka nechcou sundávat, ale jsou úplně božský. Ta Blight je úplně božská, za to dědovi moc děkuji. K té Blight ještě byly teda doplňky, což je tahle čelenka růžičková. Teď to nejde vidět, ale ona je růžičková. Vlastně dá se jí takhle dozadu na hlavu a vypadá úplně božsky. Akorát se převrátí potom, jakože jí to nasadíte, tak ona se převrátí. Tam moc nestojí, ale nevadí. Jako další, jak mi teda tohle tělo. Jako prostě, že si to můžete přednat z té hlavy, což je božský. Tahle kabelka krásná. Já to nebudu používat ani asi na Blight, ale spíš na Pet Shop. A poslední je tenhle Pet Shop, jako k té Blight. Byl to takový set a ten Pet Shop tam byl k ní a je úplně božský. Teda nevím, co to je, ale je to božský a líbí se to. Samozřejmě jsem ještě dostala od dědy nějaký sladký, což je Kinder vajíčko a jako prostě Kinder Surprise a Kinder tyčinky, jako ten balíček, takže je to moc hezký a děkuji dědovi. Tak od babičky jsem teda dostala víc věcí, ale nevadí. Tak jako první jsem od babičky dostala Milka, tuhle čokoládu, Milka Easter, která je teda nějaká velikonoční edice a je strašně hezký. Prostě ty zajíčky jsou strašně rozkošný a babičce za to děkuji. Takže tahle propiska cool, je to vážně cool, teda s autíčkama, ale mně se strašně líbí, protože ona je žlutá a je s autíčkama, ale mně to nevadí a strašně se mi líbí. A tady je moje jméno, úplně super a moje jméno je Elenka, ano, akorát zlomené, ale to nevadí. Jo, jsem Elena a ne Anabel. Jako další je tohle kosice, který jsem už teda rozjedla, mám to rozjezený. Je. To nemám chuť. To teda s černým potiskem a líbí se mi to. A jako poslední subscribe jsem teda dostala tohle prostě tyhle čokoládičky, které já mám strašně ráda, jsou v tomhle balíčku. A já mám strašně ráda. Tam teda tenhle velký zajíček a 10 malých, což je dohromady 11 a je úplně boží. Díky babě moc. Tak a od babičky jsem ještě dostala tenhle pečopácký set a tady je Doga. Ano, je tam Doga. A ta Doga je úplně božská. A tady ten můj set je úplně božský a teda je to úplně božský a já mám teda tyhle a já bych z nich ještě chtěla teda tenhle vozík s tímhle čápem, pštrosem a tímhle malým, ale tenhle vozík. A ať se to zaostří. To je úplně božský. Tak je tam teda vlastně tohle, nevím, co to je, ale je to taková bulinka při kopejku, takže nic. Potom tady dva dárky, jakože jsou tady a tady. Tady nějaký kousek dortu a tady dort. Tady ještě nálep. Tak já myslím, že můžeme jít rozbalovat. Je, to vůbec nejde. Tak.
to je božský. A je, nebo z toho ta doga. Oh my god, to je doga, to je vážně doga, zdraví edice. Oh god, babička se strašně trefila. No neviděla. Já jsem jí říkala, že se mi tyhle dogy strašně líbí. Ona říká, že se mi to je pokus nějakou sehnat. A sehnala mi tuhle úplně úžasnou. Teda prtáčí se jí hlava, ale to vůbec nevadí. Je úplně bojácká doga. Jo, takže doga. Takže tahle doga, teda má teda takový obytek a má růžový čumáček a je strašně hezká. A jmenuje se u mě už Case. Už jsem jí dala jméno Case. Tak k ní jsou teda tyhle prďácký brýle, které jsou strašně božský. A ty se teda dají nasadit takhle. Ale vypadá jak babička, takže asi nebude. No možná, no i když. No nevím, ale necháme je teďka. Jako další jsou teda tyhle nálepky. Říkám nálepky. Počkejte. Tyhle nálepky hezký. Tak, tady jsou i další šoklády. Tady jako další jsem teda vylezla. To bude vlog. Tuhle květinku a nevím, co tohle je. Tohle fakt nevím, co to je. Když tak mi to napište. A tuhle bublinku. To je taková zvláštní okolo. Chápete? Asi nevím, asi. Už nevím. Tak jako další to bylo asi tohle. I to teda je. Ježíš, kde to je? Tady. Tenhle je komiks. Taky jsou na něm nějaký věci. To bude trvat 8 minut, tady mám malou paní. A potom tenhle malý dort. Božský. Tahle mašlička a tyhle dárek takový. Vůbec nejde opět. Sakra. Dárek. Jo, super, takový zelený s modrou mašlinou. Tenhle dort a tyhle pečopáci. Yes, ta je božská. Tak to je úplně coolová. Cool. Ta je božská, je zas. Tak ta je úplně božáka. Jako ta se jim vážně povedla. Jako v mý době. Ta je božská. Ještě to opičáčka. To je hezký. Ten je hezký. Ten vůbec nedá spolu. Sakra, to vůbec nejde.
vůbec nejde. Ježiš, to na světě. Tak ten je božský. Ten opičátek, Jesus. Ten je krásný. Tak ten je úplně božský. Jesus, toho jsem chtěla. Prostě všichni, já babičce moc děkuju. Ona se strašně moc... Tahle doga, ten opičáček a i tahle jsou úplně krásný. Takže já babičce i dědovi strašně moc děkuju za krásného zajíčka. Doufám a vám, že se doufám video líbilo. A ahoj.